Dnes 9. prosince 2010 se nacházíme v prostorách knihovny města Hradce Králové, kdy jsme se sešli, abychom pokřtili knihu, kterou jsem sepsala společně se Zdeňkem Doubkem a jmenuje se Pohled do historie Nového Hradce Králové. Původně malá osada, později samostatný městys, nyní opět součást Hradce Králové. Obec obklopená novohradeckými a královéhradeckými lesy, které mají sami o sobě poutavou historii. Obec se dvěma kostely, bohužel i zbořeným zámečkem, ale i s mnoha zajímavými lidmi a příběhy. Po loňském úspěchu knihy Starý Hradec Králové dům od domu, kterou jsme vlastně se Zdeňkem Doubkem sepsali a vydali, tak jsme přemýšleli vlastně, co psát dál, a jelikož Zdeněk Doubek celý svůj život zasvětil bádání o historii Hradce a nevynechal ani Nový Hradec Králové, tak naše volba padla právě na oblast Nového Hradce a myslím si, že to byla volba správná. Kniha je složená z 50 kapitol, které pojednávají o historii Nového Hradce Králové, který se rozkládá na kopci svatého Jana, od jeho nejstarší historie, od jeho vzniku, od osad. Je to spousta v té knížce, podrobně, co u toho letopočty, kdy se to stalo, závěr literatury a odkazy, že pokud by někdo v té knížce toho měl málo, tak si potom najde knížku, vypůjčí si a tam si to všechno přečte dopodrobna. V knize je konkrétně zmiňováno mnoho zajímavých míst. Je to například kostel svatého Antonína. Stavba byla zahájena po roce 1769 a trvala asi 2 roky. Vedle něj byla postavená fara a naproti byla postavená škola. Všechny stavby provedl královéhradecký stavitel Kerner, někdy se říká Kermer, a všechno vyměřil sám. V knize také zmiňujeme dřevěný kostelík svatého Jana Křtitele, který se původně jmenoval u mistra Jana Husy a stojí na nejstarším názvu obce Konstance. Kostelík je obehnán pískovcovou a cihlovou zdí a uvnitř je kolem něho hřbitov. Velice zajímavou kapitolu tvoří historie zámečku, který ale už na Novém Hradci nestojí, byl zbořen v roce 1978. Za zvonicí stávala kdysi velká budova zámečku, z nichž poslední majitelé, Valdekové, se také starali o tento kostel, takže tady na tom dláždění z cihel najdeme značku z jejich cihelny, toho pana Valdeka, který byl vlastníkem cihelny v Plotištích. Stojíme u hrobu rodiny Pospíšilový, z nichž jeden byl náměstkem purkmistra města Hradce Králové. Město se nemohlo rozšiřovat, protože mělo dokola hradby a ty bylo potřeba zbourat. A on jezdil do Vídně za císařem, kde vyjednával, aby město ty hradby mohlo odkoupit, aby je ten erár městu prodal, hradby by se zbořily a na základě toho vlastně vznikl také Nový Hradec Králové. Nejstarším domem na Novém Hradci Králové je v současné době dům číslo 100. Všechny ostatní domy na tomto náměstí jsou zbourány, zůstal pouze dům číslo 100, které má podloubí tak, jako mají domy v Hradci Králové. Zdeněk Doubek vlastně bádal historii Nového Hradce Králové od roku 1945 a starší historii čerpal z kronik, zápisků, dobových tisků i vzpomínek pamětníků. Vidím, že vy si odnášíte hned 3 knihy, všechny podepsané. Všechny jsou podepsané a mám je jako dárek k Vánocům pro syny a jednu pro mě, protože i mám nějakou literaturu o Novém Hradci od pana Pitaše a další, a velice mi to zajímá, protože jsem rodák z Nového Hradce. Zajímá mě Nový Hradec, že tam bydlím, tak to chci vědět, co se o něm píše a říká. Pocházím ze statku, kde teda moje babička byla vychovaná, a protože měla 9 sourozenců, tak těch 9 sourozenců si postavili baráky vedle sebe a tím vznikla jedna ulice na Novém Hradci nebo na zámečku. No.